Nic nenatáčela, protože já se pořád chystám na to natočit to video s toho sekáče, ale tím prostě, jak mám volnou jenom tu neděli, tak nestíhám. Takže jsem se dala znova zase do vlogu tenhle týden, doufám, že to nějak prostě bude vyřešit. A já vám teďka ukážu nějaký střípky zase z práce. Mohli jste už vidět na začátku, že už jsme začali sbírat jahody, sázíme, za chvilku se bude sklízet už spousta věcí. Takže vidíte, jak jsem opálená takhle, až přepálená, takže vám ukážu i co používám na tu péči o tu opálenou pokožku. A já se jdu teďka teda udělat snídaní a za chviličku probudím prcka a půjdeme na to. Dneska chtěli teda udělat takový piknik u vody, u řeky tady, ugrilovat a tak, s rodinou a fouká už od včerejška pořádný vítr, takže z toho asi nic nebude. No uvidíme, co bude odpoledne, ale jako vypadá to, když už to fouká od včerejška, tak vypadá to bledě teda. No ale každopádně teda já si připravím nějaký to maso, když tak to uděláme prostě doma. Ugrilujeme, protože tady nemáme žádný stromy okolo, tam by v tom větru asi možná to nějak nevyšlo. Ale tady na betoně možná a nebude nám to rozfoukávat ten vítr. Jsme za barákama, takže to zkusíme pak asi tak. Já teďka si udělám vodní limonádu. Já teda nevím, ono to má nějaký anglický název, water něco, jenomže prostě já si nespomenu na to druhé slovo. Takže prostě vodní limonáda. Mám tady takhle nějaký ovoce, který už potřebuje spotřebovat, takový zcvrklej citron, prostě jabko, grep a pomeranč. To všechno nakrájím. Tady mám takhle sklenici, 3-litrovku a vlastně je to v tom, že se nakrájí to ovoce, zaleje se vodou a nechá se to přes noc a ono právě to ovoce vypustí tu chuť do té vody.
že potom vlastně máte takovou vodu ochucenou a nesladkou. Můžete si to udělat úplně z čehokoliv. Já teda základ vždycky mám citron. A můžete dát bylinky, můžete dát ovoce jakýkoliv, jaký chcete. Můžete dát melouna, broskve. Meruňky jsem ještě teda neskoušela třeba. Teďka jsou už meruňky v prodeji, ale těch jsem neskoušela. Můžete dát opravdu, opravdu cokoliv. Základem je teda ten citron. Já dávám i bylinky, když mám čerstvý. Teď teda zrovna nemám. A co mi chutná nejvíc? Máta s okurkou. A vlastně i ten citron. Ale nemám teďka mátu a nemám ani okurku. Takže teďka si dám takhle, abych spotřebovala to ovoce. Takhle to mám hotový, mám to přikrytý jenom ubrouskem papírovým s gumičkou, protože aby tam šel ten vzduch, ale ne prach. No a takhle vlastně si to nechám přes noc, potom to třeba žičkou ještě promačkám, aby se dostalo z toho ovoce ta šťáva. To ovoce potom jako vyhazuju. Ale dalo by se třeba použít ještě třeba do smutíčka, nebo to už záleží na vás. Já ho teda vyhazuju. Stačí to nechat přes noc. Nemusí být v ledničce, normálně na lince nebo někde ve špajzu, kdekoliv. A můžete si to pak ráno třeba předsedit, nebo prostě já si to takhle přeliju do džvánku a piju. Je to neslazený, je to jenom prostě ochucená voda. Pozor, nesmíte to nechávat třeba díl, protože ono to ovoce v tom začne potom kvasit. Teďka, jak je teplo, tak prostě na tom teple, když to necháte jenom na lince, tak to za ty dva dny začne bublat kvasit. Nevím teda, jako, co by se vám stalo, nebo asi byste se trošku pokakali, ale já to neskoušela, ale můžete klidně vyzkoušet. Takže já jsem byla teďka v krámě, protože chci dělat bublaninu na to grilování, ale neuvědomila jsem si, že jsme stávali nějak brzy dneska a že ještě není 8 hodin, takže jsem šla do krámu zbytečně pro prášek do pečiva a musím jít znovu, až odevřou. Tak si zatím tady jsem si odšťopkovala jahody. Tu je umej. Dávám si tady šumivku. Přemýšlím, co ke snídani. Protože, kdo mě sledujete, víte, že držím jakž takž dietu. Ne, já říkám dietu, ale ona to není dieta. Prostě jenom dodržuju ten správný počet těch kalorií, počet kalorií, poměr těch bílkovin, živin a tady ty věci. Takže si to musím hlídat, co jím. Trošku jinak jako koho zajímá, tak prostě jim všechno. Dám si klidně i špek s cibulí, s chlebem. Prostě ale v nějaký omezený míře a zapisuju si to všechno do té kalorické tabulky, která mi to spočítá. A já pak prostě podle toho si už, když si dám třeba nějaký takovýhle jídlo, tak už si potom to spočítám tak, aby mi to pořád vycházelo na ty kalorie. Na ty počty, na ty procenta a pak už si dám třeba jenom něco lehčího, abych už nepřesáhla tu hranici. No a dodržuju to takhle ten měsíc zhruba.
Hodně, hodně mi kleslo břicho. Váha teda se drží, o ty 3 kila jsem zhubla, drží se to teďka, ale prostě pořád cítím na tom břiše, že je menší a že jakoby pořád nějak pracuje, že pořád jakoby má tu tendenci klesat nebo prostě se zmenšovat. Takže asi tak. Takže já vymyslím, co ke snídaní. Možná, že si dám jahody se šlehačkou. To ráno můžu. Večer už bych si to nedala, protože to už je jakoby večer před spaním třeba, nebo prostě, abych to stihla ještě vyběhat, vychodit. Takže teďka ráno bych mohla. Ale musím jít teda do toho krámu. A no, byla jsem teda, vítr fouká pořádnej. A je zima, normálně jsem se musela obliknout, vzít si ponožky a cardigan, protože mi teda opravdu zima. Nakonec asi chtěli jsme si i zaplavat v řece, ale asi budeme sedět v teplákách a v bundách, v mikinách. Nakonec. No, ale já si teda teďka připravím. Mám tady ty jahody připravené, připravím těsto a pak poběžím pro ten prášek do pečiva a ještě potřebuji udělat, mám tady půček, potřebuji ho namarinovat a rybu připravit. Takže mám toho dost a půjdu pospíchat, půjdu něco dělat. Pak mám teda ještě chci říct, nebo ukázat, co používám na to pokožku, na to pole, prostě nějakou ochranu. Takže to vám řeknu až ke konci a teďka jdu dělat. Takže takhle my máme připraveno, bublanina, půček, rybka. Ještě máme v ledničce klobásy ostravský. Bublaninka teďka půjde do trouby. A já tak přemýšlím, že než se upeče bublanina, a tak mezi tím uklidím ještě a pak budu mít hromadu času. Budu mít hromadu času, já to tady jenom stlumím. Máte taky rádi italské písničky starý? Já úplně miluju, to byla doba prostě, kdy já jsem byla ještě dítě. A ty písničky byly všude a od té doby prostě nic takového není, takže já je prostě miluju. Je to moje dětství, moje láska a prostě celkově Itálie. A to mám takhle prostě od základní školy, prostě Itálie, Itálie. To je jediná země, kam bych odjela, už bych se nevrátila prostě. A teda bych se vrátila k tomu, co jsem říkala. Upeču tu bublaninu, mezi tím ještě poklidím. A budu mít spoustu času, takže když ho potřebuju, tak ho nemám. Teď ho mám spoustu. Vypadá to teda, že grilovat asi nebudeme, ale když už to máme teda připravený, tak to uděláme pak v troubě třeba. Ale tím, že budu mít teda ten čas, tak se konečně snad, když mi do toho něco nevleze, nějaká návštěva nebo něco, a konečně snad se dám do toho natočení videa o tom sekáči prostě. Takže asi tak. Takže já vám dneska ukážu tu limonádu vodní. Mám to tady. Já si vás sundám dolů. Takže limonáda se takhle zbarvila, teda ta voda se takhle zbarvila. Já jsem tam tady ještě, když jsem rozkrajovala ananas, tak jsem tam ještě šoupla ten takový ten tvrdý vnitřek, co se nejí. Takže teďka si jdu nalejt do džbánečku, tedy do mojeho milovaného džbánečku, ten je úplně úžasný a když jsem ho viděla, tak jsem ho prostě musela mít.
Úžasná. Voní po citrusech a je hořká od grepu, ale je teda úžasná. Já si ji teďka ještě asi přeleju do velké flašky a dám si ji do ledničky. Bude ještě lepší potom s ledem a třeba s plátkem citronu. A přemýšlím, jestli to ovoce. Já jsem ho tam teďka teda nerozmačkávala, to jste viděli. Ale přemýšlím, že si ho ještě asi dám do smutíčka. Takže vyzkoušejte různý druhy, vyzkoušejte bylinky a dejte mi vědět. Na zdraví. Julinko, Julinko, no ahoj. Ahoj krásko, pojď. Nechceš? Bojíš se plotu, viď? Tak, a já vám teďka ještě ukážu ty přípravky na to, na to opálení nebo na tu ochranu. Takže vlastně na tělo používám tohle. Já už jsem vám to někde ukazovala, možná asi na Instagramu minulý rok, možná. Tohle používám na tělo, je to 15. A prostě to mažu ráno, někdy i během dne ještě. Já zase sedím u okna, takže to zase bude chvilku blbnout to světlo. Takže na tělo 15. Nedělej se potom puchyře. Jak když se vlastně opálím takhle rychle, bez nějakého mazání, tak se mi udělají ty puchejře a hned se pálí to, nedá se spát, prostě nic na to nepomáhá. Ale když se namažu, tak se puchejře neudělají a vlastně se to potom jenom oloupe, když se to opálí rychle. To stejný od toho vlastně to je od Faberliku. A to stejný, já to teďka teda nemám, používám i tohle na obličej, ale na obličej mám většinou 30, to mi došlo, takže musím objednat. Ale vidíte tady, je to stejný, je to stejná vlastně firma, stejný, akorát je silnější na ten obličej. Potom ještě po tom opálení, nebo ne po opalování prostě, ale po té práci, že jo, po tom sluníčku, používám takhle, ani nevím, kde jsem to koupila, ale používám takovejhle po opalování z aloe. To krásně sklidní tu pokožku, nepálí, prostě dá se fungovat. A je tam, to je nějaký německý, je tady napsáno MIT 90% aloe vera. A opravdu to aloe sklidňuje. Tohle já sebou nosím vlastně i do práce. I tohle nosím do práce. Ale když potom to hodně pálí, to tělo, nebo prostě ono to až svědí, to přepálení, tak se namažu rovnou i tímhle. Tak, to je asi tak všechno. A
Já vám ještě ukážu poslední nějaký střípky z práce a tím se asi rozloučíme a budu se těšit u dalšího videa, u dalšího vlogu a mějte se krásně, užívejte léto.